Začínalo se v bytě u pana Nedbálka na Národní třídě, opravdu přímo v bytě, vemte si, že někdo k vám přijde a začíná tam zakládat politickou stranu, vy tam spíte s rodinou, jo, prostě. Byl to byt sice veliký, Petra si možná už nespomíná, ale Petře jsem odevřel dveře já, tady když tam zvonila. To bylo rychlý, ale pak právě už tam potom samozřejmě, byl tam naprostej chaos. Tím jsi nenásilně řekl, že jsi tam byl dřív. Ježíš, to jsem nechtěl říct, byli jsme tam asi současně, protože to bylo někdy po... Zakladatelem samozřejmě úplně byl pan Klaban, který už bohužel není mezi náma. Měl jsem s ním velmi vřelý vztah, jemu bylo, on už byl v penzi, mě bylo 28 a řekl bych, že mě považoval za takového syna. Měl dceru, tak to byl takový synovo otcovský vztah. Měl jsem dost, protože jsem byl nejmladší de facto, tak jsem měl na starosti mladí lidi do 35 let. Tím pádem nazvali jsme to sekce mladých a pak byly distribuovány letáky, tedy Klaban, Nedbálek jako tajemník, Klaban jako předseda a sekce mladých Šimarek s adresou ke mně domů, takže pak chodili lidi i ke mně domů, třeba večer. A teď nějaký trošku to veselější nebo zajímavější, možná i pro čtenáře, kterým to budete publikovat. Tak vzpomínám si, nedávno jsem byl na jednom hradě v Polsku, zakládal ho český král, a průvodkyně nám řekla, nyní v knihovně otevřeme tajné dveře a otevřely se dveře, tak jak to všichni znáte. Tak v tomto domě, když jsme sem přišli, oficiálně to bylo muzeum dělnického hnutí, nebo dokonce Vladimíra Iljiče Lenina. A tak to všichni Pražani znali, ale pokud seš vyšla asi do druhého patra, tak tam byly stejné takové dřevěné dveře mezi prostě výplněma. A ty, když se takhle odklopily, jak byly schody do dalšího patra, tam bylo STB. Takže v podstatě tento dům mělo STB. To bylo pro překvapení pro úplně všechny. Oni to narychlo vyklízeli a my už jsme na ně tlačili, aby to vyklidili. A protože já jsem v podstatě měl na starosti teda jakoby z té sekce mladých se vytvořila pak dnešní organizace Mladí sociální demokraté. Já jsem v podstatě byl první předsedou této organizace a proto jsme šli i cestou teda, aby nejenom demonopolizaci politické scény, kterou měla KSČ, ale muselo se demonopolizovat i mládežnický hnutí, kde vlastně to okupovalo Socialistický svaz mládeže, který měl ústřední výbor nedaleko na Sedmovážném náměstí. Takže člověk v té době, ještě před tím listopadem, samozřejmě nedokáže si to představit, ale žil v neustálém strachu, to já, že tady můžu říct cokoliv. Vy můžete říct cokoliv a na náměstí můžou říkat taky lidi cokoliv. Žili jsme ve strachu, kde co řeknete, neřeknete, jestli to někdo slyší, jestli máte zavřené okno. A já jsem ještě s mladším klukem, mě bylo 28, tomu bylo asi 18, založil nějakou taky mládežnickou organizaci a nezávislá mládež nebo co. A šli jsme na ten ústřední výbor Socialistického svazu mládeže. A prostě jsme tam vešli a že chceme prostě kanceláře, ať se podělí o majetek a tak dále. No, byli jsme, vnitru jsme byli takhle malinký, ještě nebylo jasný, jak to nakonec dopadne, že jo, protože že jo, celý ten měsíc, celý listopad, prosinec, ještě to nebylo úplně jistý. Zjistili jsme, že oni mají ještě větší strach. Ty funkcionáři jako přišli, teda nějaký nižší vyslal ten předseda, a říkal, prosím vás, my jsme taky jenom lidi, my máme rodiny a já mám rád přírodu, taky někam jezdíte, hlavně nás nevěšte. Opravdu, my jsme říkali, my vás nechceme věšet, my chceme kanceláře, my chceme někde bejt, nemůžete mít všechno vy. Takže okamžitě, že budou kanceláře, přijďte druhý den, nám vyklidili po ústředním tajemníkovi ideologickým kanceláře a ty nám teda dali. No a pak samozřejmě ten dům dostávali další mládežnické organizace. To asi všechno a ještě jsem teda na chatě na obyčejné místě v garáži, musím říct teda, ne nejdůstojnější, jsem objevil tento plakát, to je první předvolební plakát do prvních nezávislých voleb, jo. Já to vezmu asi takhle nějak.